A v úvodu pořadu se podívejme na hrozící stávku slepců. Za několik málo hodin se možná po celé republice zastaví Brailovy rotačky. Českým slepcům se zkrátka už nelíbí pracovat od nevidím do nevidím. A dnes se k nám přišel podívat předseda odborového svazu nevidomých pan Ježek. Hezký dobrý večer u nás ve studiu. Dobrý večer, pane redaktore. To jste... Zůstaň, hodnej. To jste řekl moc pěkně. Co myslíte? No, že toho máme plný brejle. No, já bych to neviděl tak černě, tu situaci. No, já teda jo. No, ale vláda, co nevidět, schválí další dotace. Zlatý oči, ještě. Pane redaktore, zlatý oči. Víte, tady bych chtěl vypíchnout jednu věc. My se potřebujeme, pane redaktore, zviditelnit. No, ale vaše poslední požadavky, přiznejme si, byly trošičku... No, dobře, zvědé. Ano, máte pravdu, měli jsme velký oči. Ale víte, to se chtěl ještě vypíchnout. My jsme tady spolehali na... Zůstaň. My jsme tady spolehali na neviditelnou ruku trhu. Jenomže jsme neviděli ani korunu, ani hole, které nám ukradli někde na vládě. Možná přezíravost nějak... Ale kdo chce psa bý, ten si hůl vždycky najde. A tohle jsem chtěl taky vypíchnout. Škoje oči. Slyším, pane redaktore, to je smysl pro náš slepecký humor. No, to zrovna. A ten bych chtěl taky vypíchnout. Tak já vám děkuju za rozhovor. Naslyšenou. Naviděnou. Tak pojď. Kde jsi?